Umí to být někdy zvláštní svět, na druhou stranu je to někdy jako krásný svět. Karla jsem přesvědčoval, aby k nám jako šel si zahrát tu roli, že mu napíšu jako dobrou píseň. Tak Karel řekl, tak dobře, tak nejdřív napiš tu píseň. Já jsem měla ve smlouvě, že se bude losovat a Hanka měla ve smlouvě, že bude hrát pre. Vítejte ve světě velkých árií, emocí, světel a krásných kostýmů. Vítejte ve světě muzikálu. Následujících 40 minut vás zavede do zákulisí muzikálu uváděných v naší republice už od pradávna. Pro samý začátek postačí, když se shodneme na tom, co to vlastně ten muzikál je. Tak je to vlastně taková hudební komedie s tím, že ta hudba tam prorůstá víc v tom muzikálu, než v té komedii. Muzikál měl by něco, co člověka potěší, co mu potěší nejen ucho, ale i oko a je to jako zábavný nebo romantický, hlavně s hezkým koncem. Pro mě to je způsob převyprávění nějakého příběhu za použití písniček. To je opera 20. století, takhle to já vysvětluji většinou. Jednoduchý. Je tam něco z tance, něco z muziky, něco z divadla, takže já bych to nazval show. Jak říkám, režisér Bednárik, muzikál je podle jeho mínění opera pro chudý. Muzikál je něco, co bychom mohli přirovnat k operetě, jenom ta hudba je trochu jiná, ta se stahuje spíš k tomu, co dneska považujeme za pop. Za první opravdový muzikál uvedený u nás je považován zahraniční titul No No Nanet. V roce 1928 ho do brněnského divadla přivezl Oldřich Nový. Prvním filmovým muzikálem je pak Divotvorný klobouk režiséra Alfreda Radoka z roku 1952. Základní kámen českému muzikálu položila bez pochyby dvě divadla. Divadlo Semafor a takzvaná Česká Broadway, hudební divadlo Karlín. Právě v Karlíně spatřil světlo světa v roce 1948 Divotvorný hrnec, muzikál, kde hlavní roli vodníka Čochtana stvárnil Jan Werich. To bylo v době, kdy byla návštěvnická krize a musím říct, že v tom Karlině bylo neustále kolem tisíce diváků, takže na tohle jako lidi velice chodili. Já jsem sám to viděl 7x, ten Divotvorný hrnec, nemohl jsem si to nechat ujít a musím říct, že to bylo neobyčejně profesionálně odvedený představení. My jsme nic takového tady do té doby neměli. Karlínským milníkem byl také rok 1964. Tehdy nasazený titul My Fair Lady je dodnes vůbec nejhranějším muzikálem Karlínského divadla. Na patý ovšem šlapal hit Hello Dolly, kde hlavní roli měla s Nelly Gajerovou alternovat Adina Mandlová. Adina Mandlová nikdy nebyla jako dobrá divadelní herečka. No a tam bylo nebezpečí, že ty diváci budou rozčarovaní. Jako, protože na tu Nelly neměla, teda opravdu. V sobotu se hrál 2x. A Nelly řekla, no ovšem, já nikdy nebudu hrát odpoledne, že? Do toho Adina Mandlová řekla, no já také, ne? A teď se to tam začalo třískat. Nakonec se Adina Mandlová role opravdu vzdala. Bývalá předválečná hvězda se tak na českých jevištích až do konce svého života neobjevila. Karlínské divadlo, které se po roce 1989 ocitlo v návštěvnické krizi, postavil zpátky na nohy tehdejší ředitel Ladislav Županič. Během 10 let jeho soubor vybojoval 8 centálie. Vás Županičovi zlomili až ničivé povodně. Rekonstruované divadlo pak muzikálem producenti otvíral nový ředitel Egon Kulhánek. To byla taková jako srdeční záležitost, byla to taková sázka na 13. Spousta kolegů mi říkalo, že nedělám dobře, že to není ten správný kousek na otevření. Pak na magistrátu třeba řešili, že slyšeli, že chci hrát fašistický muzikál, takže když jsem vysvětlil, že to není fašistický muzikál, že jinak by se nehrál teďka v Izraeli, tak jsem zase měl telefonáty, že chceme hrát židovský muzikál. Takže je to trošku kontroverzní téma, ale já jsem strašně rád, že jsme tu odvahu získali. Dnes trhá rekordy návštěvnosti muzikál Carmen. Carmen je pro Lucku Bílou udělaná jako na míru, což je skvělý od toho velikého skladatele Franka, že, který by si to vůbec nemusel dělat, ale on to prostě udělal pro nějakou českou zpěvačku, s který se úplně zbláznil, protože je dobrá, že ho furt jí tahá do Ameriky, protože tam to pořád nemají s kým hrát, protože má ta Bílá dala takovou laťku, že tvrdějí, že prostě v Americe nikoho nenajdou, takhle dobrýho, takhle živočišního a živelného.
Z dnešního pohledu se za první muzikál divadla Semafor dá považovat Člověk z půdy z roku 1959. Sám Jiří Suchý to ale vidí trochu jinak. Hudba ponejprv prolnula celou naší hrou v dobře placený procházce, což byla, my jsme to označovali jako jazzovou operu. Dneska už by se tomu říkalo muzikál, poněvadž ty dnešní muzikály už jsou velice často vlastně operou. Po 42 letech se dobře placená procházka dočkala znovu uvedení v Národním divadle. Režie se ujal světově proslulý režisér Miloš Forman. Miloš Forman říkal, já chci přinést kus Broadwaye na pražské jeviště. A tak to dělal tak jako trochu po broadwaysku, jako velkoryse. Když mi řekli, že budu dělat dobře placenou procházku, já jsem si říkal, pro bohatit je to pro 5 lidí. No, a teď v tom obrovském Národním divadle a tak. On říkal, ne, uděláme. A najednou tam byl balet, byly tam dětský sbor, ženský sbor smíšený, jedna kapela jazzová na scéně, druhá jako 70členej symfoniák v té ponorce tam. No, bylo to prostě velkolepý. Zkoušeli jsme strašně dlouho a já jsem měl nějakou celou tiskovku na Angeliku, na kterou jsem prostě musel jít. A tak jsem to tam nahlásil, asi možná arrogantně, a druhý den před tiskovkou se ozval telefon. Pane Trpl, tady Miloš, já jsem vám chtěl jenom říct, že jestli nemůžete přijít, pak už když tak nechoďte vůbec. Cvak, tyhle, že jo. Takhle to tam bylo, jako normální drsňárna, že jo. A byl to opět Semafor, kdo České republice vychoval několik dnešních muzikálových hvězd. Mezi nejzářivější určitě patří Tomáš Trapl, Petra Janů nebo Leona Machálková. To, že jsem teda začala zpívat v muzikálech, začala jsem být díky bohu obsazována do zajímavých a hlavních ženských rolí, vděčím samozřejmě divadlu Semafor, protože na tom jsem vyzrála, takže dá se říci, že ten Semafor byl takový klíčový. Divadlo Semafor ovlivnilo cokoliv v naší populární hudbě je, to znamená od těch muzikálů až prostě po písničkáře. Zvláštní kapitolu pak tvoří filmový muzikál. Asi nejvíc jich v České republice vzniklo v 60. letech. Na začátku stál semaforský hit Kdyby tisíc klarinetů. Kdyby tisíc klarinetů je pro mě film s nejlepšíma pěveckýma výkonama Karla Gotta a Evy Pilarovy. Je nebezpečné dotýkat se hvězd, to je prostě jeden z vrcholů českého popu 60. let. Ty klarinety mají strašně silnou myšlenku, ta přeměna zbraní v hudební nástroje, to je prostě opravdu, to ten Jirka Suchý vymyslel geniálně. To myslím, že zasáhlo celou moji generaci, že mi bylo to kdy, já nevím, 15, 16, kdy starci na chmelu přišli a včetně Laufra, nebo kdo tam byl ze Sedláčkem, v těch černých rolácích, no to byli takový frajeři, že já jsem z nich byl úplně říkal, pane Bože, jak ježišmarja, kdybych ho aspoň znal, já bych mu došel na nákup. To byl generační film, což je strašně důležitý, že muzikál do jistý míry může splňovat nějaký generační film, symbol nějaký generace. Zrovna tak třeba Jesus Christ Superstar později byl vlastně symbolem nějaký generace. Určitě mě mrzelo, že jsem v muzikálu nebo ve filmu tenkrát Noc na Karlštejně nehrála. Pak když jsem se na to dívala a viděla jsem tu nádhernou postavu a herečku Janu Brejchovou, tak jsem si říkala, a je dobře tak, jako. Ani v posledních 20 letech se muzikál nevyhnul filmu. Za zmínku určitě stojí Hřebejkova Šakalí léta. Bylo to velmi uvěřitelný, včetně těch písniček a textů, který k tomu napsal Ivan Hlas. To byl, myslím, jeden z nejzásadnějších muzikálů polistopadový éry. My jsme dokonce, až jak si lidi občas myslí, jak jsme mířili hodně vysoko, jsme říkali, děláme teda věc, která fakt dostane plno Oscarů a tam to tak nebejvá, že jak víme, no ale lvi přišli. No. Chytlo se to, protože vlastně ty mladí lidi to vzali něco jako by novinku, nový styl. Obnovili jsme tu hudbu těch 60. let, ty hity. To je pro mě sračka.
Existuje určitý druh muzikálů, který má poměrně chudý spojovací text a silný písničky. Ta deska byla třeba strašně úspěšná, že jo? Já vím, že se prodalo kolem 200 tisíc soundtracku s písničkama. Tu desku sám mám doma a víte, že ji občas poslouchám. Myslím si, že Landa natočil něco, co už asi nikdy nezopakuje, že to byl vrchol jeho kreativity. Bude bohem posvěcený, opravdu. On to stahuje odněkaď, on neví proč, všechno hraje v C-dur, prostě mu to je úplně jedno. Jo, ale najednou vždycky tam přijde nějaký obrat a já říkám, Landa, co jsi to udělal, to je dobrý, počkej, co to děláš. No a on, i když je to kolikrát kolovrátkový všecko, tak prostě je to úderný a plus jeho texty, že jo, ty to je samo na rozbor, ne, samo o sobě na rozbor. Když kopuješ za jedno mužstvo, tak kopeš jenom za jedno mužstvo. Přece no, ona není nějak pohybově zdatná, takže když zpívala teď královnou jsem já, tak to byla jak Spartakiáda. Karel řekl, tak dobře, tak nejdřív napiš tu píseň. Léto roku 1992, důležitý okamžik polistopadového muzikálového světa. Českému publiku se poprvé představili Bídníci. Jenže tam byl velký problém, protože oni se hráli ve Vinohradském divadle a tehdejší producent Bídníku Adam Novák měl to divadlo pronajatý jenom po dobu letních prázdnin, to znamená na 2 měsíce. Já mám pocit, že oni měsíc zkoušeli, pak to začali hrát, ze začátku moc lidi nechodili, na konci srpna bylo úplně k prasknutí narváno a to mohlo pokračovat další 3 roky. Jenže pak přišla, já mám pocit, že Jiřina Jirásková, která tehdy byla ředitelkou divadla na Vinohradech a řekla, dobrý, prázdniny skončily, tak bye bye. Bylo to teda obrovsky živelný a vůbec jsme neřešili to, co se dneska jako řeší, že se zkouší zadarmo a zkouší se od 9 do 6 s jednou polhodinovou pauzou. Dneska už si to prostě je to úplně jiné. Bylo to prostě první nádherný a přijeli nějaký Frantíci, kteří to viděli v Paříži a viděli to v Londýně a tohleto. A říkali, my jako tomu nerozumíme vůbec, my to známe, vůbec češtinu nerozumíme, ale z vás jde taková energie, že to bude úplně šílený. Já jsem vždycky si chodila sedat v tom Vinohradském divadle na balkon a dívat se, jak prostě najednou vyjížděly ty barikády, prostě to byly kolosy a vždycky mě šel mráz po zádech, prostě to bylo něco úžasného. Jo. Většina zahraničních muzikálů uváděných u nás podléhá přísným licenčním smlouvám. Práva na uvedení vlastní anglický muzikálový producent Sir Cameron McIntosh. Nejen scénu, ale i výsledné obsazení schvaluje a v průběhu uvádění jezdí hlídat McIntoshův tým. Já když jsem se ucházel o roli Mariuse v těch Bídnicích v tom 92. už jsem měl celou roli naskoušenou po tom čtvrt roce zkoušení a 3 dny před premiérou přijel malý židovský mužíček a stalo se, že přišel k několika lidem a řekl ty ne, ty možná, ale až tak za 4 roku. Ty lidi nevěděli, že venku se to takhle nedělá, že to Adam Novák zkusil a udělal z toho jakoby takovou českou specialitu, že obsadil pop hvězdy Vondráčkovou, Korna, Bílá už vlastně začínala ve hvězdou. To bylo důvod, proč, aby tam začali chodit, že půjdu na Halenku, se podívat, jak zpívá. Vůbec nevěděl, že to je, co je Mizerábl. Dalším hitem byl Jesus Christ Superstar v divadle Spirála v roce 1994. Hlavní roli Ježíše si vystřihnul Kamil Střihavka. Přestože byl trošičku takový sošnej, tak a vlastně ten Ježíš tam je takový trošku jakoby sošnej a trošku panák, jo, v tom představení, tak i Kamil Střihavka předvedl vynikající výkon. Taky jsem si nedělal iluze o tom, že bych někoho přesvědčoval nějakýma hereckýma výkonama, takže ty režiséři většinou, protože už mě znali, říkali, toho někam opřete, hlavně se něčeho chyť, prosím tě, jo, a nechoď nám přes to jeviště, ať jako nám neskazíš celou hru. A praxí, věkem a zkušenostma už to potom došlo tak daleko, že už jsem se nemusel opírat a že mi dovolili třeba do půlky jeviště přejít. Tehdy jsme si říkali, je to krásná práce na léto, protože původně jsme měli v plánu, že teda tak během těch letních měsíců se několik repríz odehraje a samozřejmě jsme netušili, že tam zůstaneme 4 roky. My jsme jako komunita fungovali hodně spolu, často se ty představení dohrávaly v divadelním klubu, kterému jsme důvěrně říkali Pitevna. Rodili se nám tam děti, vznikaly nový projekty a řeknu to takhle, žili jsme hodně intenzivně.
S jistotou dnes můžeme říct, že právě Ježíš a bídníci vnuknuli některým českým autorům myšlenku stvořit něco podobného. Přesně to vidím před očima. Situaci, kdy skončila premiéra Bídníků ve Vinohradském divadle. Vycházeli jsme po rautu z divadla s Karlem Svobodou a on se na mě podíval a říkal, hele, víš co, to bylo úžasné, já jsem toho tak plnej. A víš co, já napíšu muzikál. Co Karel Svoboda slíbil, to také udělal. V říjnu roku 1995 měl v Kongresovém centru premiéru Drákula. S tímto tématem oslovil Svobodu choreograf Richard Hess a producent Egon Kulhánek. Vytipovali jsme si vlastně ty nejlepší v tom daném oboru, to znamená Karla Svobodu, Zdenka Porovce, pana Teodora Pištěka. Vlastně jsme hledali nějaké téma. Pak jednou asi po dvou lahvích whisky u jednoho baru Richard řekl Drákula. Já jsem řekl jo, no pak jsme to spustili. A pak už byla premiéra, pak už jenom lidi tleskali a 3 roky chodili. Jakoby udal Karel vlastně s tím svým týmem takový směr, jak bychom se mohli všichni ubírat, my, který teda třeba ty muzikály chceme produkovat a my, co jsme se na nich pustili. Já si pamatuju, když začínal Drákula, tak ty kritiky byly tak šílený, že v podstatě by na to nikdo nemohl jít. To si psali teď na znovu obnovenou premiéru Drákuly, tak jako začali psát, že to je ta kvalita, ale vůbec si nikdo z nich neuvědomuje, že před těmi, já nevím, 15 lety psali, že to je to nejhorší, co se v Čechách kdy objevilo. Drákula je jedinečný hned z několika důvodů. V první řadě se producenti nebáli obsadit do hlavních rolí neznámé tváře. Pro mě osobně, stejně jako pro Daniela Hulku, to byl absolutní průkopnický počin, že dá se říci, že nás zviditelnil, my jsme na něm vyzráli, dostali jsme následně spoustu jiných příležitostí, nabídku na solové desky a vlastně odstartovalo to naši velikou kariéru. Vlastně žádný už jiný muzikál nefungoval takhle dobře, jako Drákula. S Drákulou přišel také další fenomén. Herci začali hrát ve více muzikálech a pod více produkcemi najednou. Začátky nebyly jednoduché. Nás řvali, když kopeš za jedno mužstvo, tak kopeš jenom za jedno mužstvo. Prostě. Dnes už víme, že i texty Zdeňka Borovce byly nadčasové, i když se během zkoušek předělávaly. K textu Zdeňka Borovce mám řadu výhrad, jako verš Sorry, mám majetkové spory, tak to mě doteďka jako přivádí k úžasu. On miloval tu krůtu, tam bylo nějaká Azimutu, on miloval tu krůtu, Loren Vrbce zpívá, tak teď tam je něco jiného, tam byla krůta. V neposlední řadě nesmíme zapomenout na režiséra Josefa Bednárika. Jehož režijní poznámky mají v živé paměti snad všichni. Ty jeho hlášky, jo. Co na nás vždycky zval? Nematuruj tam! Třeba. On mi neustále nadával, že až se to bude hrát už Gorodu, takže můžu jako přijít. Ale cokoliv on řekl za vtipy, tak ty starší kolegové se všichni zasmáli a mě než to došlo, tak jsem se smála o 10 minut později, že jsem byla několikrát vyhozena prostě ze zkušebny. Jeho okřídlená věta vůči mě bylo, Pali, čo pičuješ, nepičuj. A věděl jsem, co tím myslí. Mám hrát normálně, nemám nic předstírat. Mezi komerčně nejúspěšnější muzikály můžeme po Drákulovi, Bídnících a Ježíšovi zařadit i kusy dalších autorů, kteří se vydali na tuto nelehkou cestu. Je to především Soukupova Johanka z Arku, Ledeckého Hamlet a Davidova Kleopatra. To jsem ještě si pamatuju, jsme seděli tady vedle v kuchyni, ještě na starém baráku s Karlem Svobodou a Karel řekl, tak kamaráde, tohle bude veliký hit. Takže já měl výhodu už v tom, že vlastně ta Kleopatra byla už známá tímto hitem, že už se hrála hodně v rádích ta písnička a už byla známá, lidi už věděli, o jakou muziku se jedná a už tam šli s tím, že tam uslyšeli ten hit, což bylo výhoda. Určitě ta Monika se na tom jako v dobrém slova smyslu udělala na té Kleopatře, ono jí to sedlo nejvíc. Třeba přišli lidi na to, že půjdou
tam mít Báru nebo že tam budou mít Ilonu. A měli tam Moniku a byli z ní tak nadšený, že vlastně ona to posunula ještě o příčku vejš. Ilona Čáková byl pro mě takový příklad toho člověka, u kterého já bych nečekal, že do muzikálu půjde. U Ilony ještě proto, že přece no, ona není nějak pohybově zdatná, takže když zpívala Teď královnou jsem já, tak to byla jak Spartakiáda. Moje spolupráce s Filipem Renčem si myslím byla taková jako nenaplněná, že si myslím, že jsme možná měli trochu o té postavě každý jinou představu. Byli tam jako kolegové, kteří měli Ilu i Báru moc rádi, ale prostě říkali, jo, ukaž jim to, prostě nandy jim to, tak já jasně, že podporovaná, tady jsem říkala, já jim to jako ukážu, nandá jim to, ale nejenom holkám, ale i těm lidem, jakože ukážu, že v něm něco je. No a pak se ale uvědomíte, že prostě, když potom vy jste v té pozici, že jste ten první, a jsou tam zase nějaký kolegové, tak taky všichni říkají, a i když prostě vás třeba mají rádi, takže ukaž jim to, jo, ukaž jim to, nandej to, ať vidí. Nebo třeba vám kolegové přijdou po 6 letech, co s váma hrajou, říct, hele, vlastně mě sereš, ale vlastně jsi dobrá. Kleopatra zaznamenala takový úspěch, že se prodala i do světa, konkrétně na Slovensko a do Jižní Koreje. Na Slovensku jim prostě bylo jedno, že nejsem slavná, ale bylo pro ně důležité, jak lidi reagují. A je pravda, že prostě čím víc na východ, ty lidi mají daleko víc temperamentu a nebojí se projevovat svoje emoce. Tady, když se lidi odvážou, tak jako si stoupnou a tam prostě pištějí, že máte pocit, že já nevím, co se stalo. Stejně tak se dostal do světa další Davidův muzikál, Tři mušketýři. Asi málo kdo ví, že v tomto muzikálu měl roli kardinála Richelieu slíbenou Karel Gott. Karla jsem přesvědčoval, aby k nám jako šel si zahrát tu roli, že mu napíšu jako dobrou píseň. Tak Karel řekl, tak dobře, tak nejdřív napiš tu píseň. Takže vlastně tuhle tu píseň jsem psal na Karla, jo, Gotta. A Karel jí slyšel a říkal, že je teda fantastická, ale že přesto nepůjde do muzikálu, že prostě ho tam nedostane nikdo ani everem. Tak to už nevadilo a ta písnička byla dobrá, prostě tak samozřejmě se s ní poprali, jak Tomáš Trapil, tak i Marian Vojtko, který zpívali skvěle. Jako David dokázal napsat vždycky lepší věci, než byly v těch Třech mušketýrech. Neměl tam žádný hit. Dneska, když jsem zhlédl několik dalších muzikálů, tak si říkám, že to patřilo k tomu lepšímu průměru. S dalšími tituly pak ale divadlo Broadway začalo řešit nejeden problém. Při představení Mona Lisa například proběhl bulvárem spor Heleny Vondráčkové s Hanou Zagorovou, která z nich si zahraje premiéru. Já jsem měla ve smlouvě, že se bude losovat a Hanka měla ve smlouvě, že bude hrát premiéru. A proto tam nastal vlastně takový ten nepříjemný moment, ale tak nakonec se to vyřešilo. My jsme neměli spor s Helenou. Tam to bylo jasné od začátku, protože jsem měla podepsanou smlouvu na premiéru. Takže tam v podstatě nebylo proč pěstovat nějaký spor. Já jsem přišel s takovým návrhem, jestli by si nechtěli tu roli zahrát jako na premiéře obě dvě a že by prostě jedna hrála první půlku a druhá druhou půlku, no a tam jsme narazili, to prostě jako nezafungovalo. Takže tam došlo spíš k tomu sporu mezi náma a interpretkama než mezi jema dvěma. Dopadlo to tak, že Hanka Zagorová si odpívala premiéru a Helena zaspívala s tou reprízou a bylo to vyřešené. Dalším muzikálovým divadlem v Praze je pak Kalich. Ten se otvíral Hamletem Janka Ledeckého. Mám prostě k panu Shakespeareovi velkou úctu a věděl jsem, že to chci udělat absolutně současným jazykem a že budu muset krátit a zestručňovat, že prostě tu poetiku musím částečně nechat na té hudební stránce a tak. Takže jsem rok se na to připravoval a pak jsem to nějak napsal. Já třeba tomu Hamletu jsem říkal Hamlet pro zvláštní školu. Jo. To bylo takový, vybrali se takový ty určitý prvky z toho Hamleta, ty se prostě se zprznil Shakespeare. No. Své diváky si našli i muzikály z dílny Ondřeje Soukupa a Gábiny Osvaldové. Ani Robin Hood, ani Elixír života, který sám Soukup považuje za svůj nejlepší, ale nedosáhl takového úspěchu jako Johanka z Arku, přeložená do angličtiny a španělštiny. Já jsem měl to štěstí, že jsem to viděl s Lucí Bílou, s Kamilem Střihavkou a s Petrem Mukem. To bylo představení, na jaký se nezapomíná. Myslím říct, že teda vedle Drákuly asi to nejlepší, co jsem kdy viděl v tomhle té oblasti. Nesmíme zapomenout na démona českého muzikálu Daniela Landu. Jeho Krysař, Tajemství a touha patří stále k nejnavštěvovanějším kusům divadla Kalich. Přitom Landa většinou dopisuje muzikál na poslední chvíli. Když dělali Tajemství, tak byla první zkouška,
se všema hercema a Dan tam přišel a říkal, tak, mám pro vás dvě zprávy, jednu dobrou a druhou špatnou. Ta dobrá je, tu vám řeknu napřed, že to bude skvělý. A ta špatná je, že mám napsaný jenom tohleto. A vytáhl takhle jeden papír a ten na to bylo rukou něco načpáranýho. A oni začínali zkoušet. Když jsme dělali Tajemství, tak tuším, že 3 dny před premiérou jsme neměli poslední písničku a že jsme čekali, až ji přinese. A přinesl a byl to jeden z největších, nebo je to v podstatě největší hit, který v tom muzikálu je úžasná. Ale jakože bychom tu byli nervózní, jako to ne, já myslím, že už jsem se za ty leta s Danem na tohleto tempo zvyk. I mimo pražské muzikálové scény v Čechách ale zaznamenávají velký ohlas. Mezi ty nejlepší patří určitě Tylovo divadlo v Plzni, divadlo FX Šaldy v Liberci a především Městské divadlo v Brně. Ačkoliv ti lidé nejsou mediálně známí, tak vlastně jsou výborní herci a často i výborní zpěváci a umí tančit. To je pro český muzikál v podstatě nedostatkové zboží. Pak dostanete noty, text a chodíte 2-3 měsíce. Měsíc chodíte korepetovat a 2 měsíce chodíte na zkoušky. Všechno zadarmo. Kdyby ty lidi věděli, co se tam děje a co oni nevidějí, kdyby měli tu možnost to vidět zezadu, tak by se náramně bavili. Když je představení úspěšné, tak za to můžou umělci, a když je představení neúspěšné, tak za to může producent. Jo. Špičkoví autoři, dobré obsazení, drahá reklama, rovná se záruka úspěchu. Omyl. I čeští producenti se už několikrát spálili. A to i na dílech, která jsou ve světě považována za ta nejlepší. Typickým příkladem je u nás světový hit Cats. Nepomohlo ani to, že hlavní roli hrála Helena Vondráčková. Cats to je ryze taneční prostě záležitost a byť mají hezký kostýmy, jsou dobře nalíčený, tak tady pro našince prostě to bylo představení, které bylo pro ně jaksi ne tak příliš atraktivní. No. Jeden z těch důležitých prvků toho muzikálu je marketing. Jo, a to se myslím v tom případě těch Cats neprovedlo. Nemám takový přehled o tom, jak který muzikál byl úspěšný procentuálně, ale myslím si, že úspěšný byl velmi. Jak to dopadne, když se začne experimentovat s klasikou, o tom se přesvědčili tvůrci muzikálu Rusalka. Ta Bára Vaziková, ta, jakkoliv je to vynikající zpěvačka, tak se tam ploužila po té scéně jako mátoha. Já jsem si říkal, ona snad spí nebo co. No, bylo to hrozný, no. Je potřeba se o ten projekt starat a taky ho prezentovat mediálně a to si myslím, že bylo naprosto nedostatečné. Producent Oldřich Lichtenberg při otevírání divadla Hibernia vsadil na skladatele Karla Svobodu. Bohužel ani jeho Golem se nesetkal s mimořádným ohlasem. Pořád to je ještě ten z těch lepších muzikálů, ale na úroveň Karla Svobody je to hluboko, hluboko pod tím všem ostatním, co udělal. Ten Karel, ten byl problematický poměrně, protože to strašně neocejpal. Měl to takový, co mi se nezdálo. Pak udělal celé, nechtěl mi dát písničky, říkal, že chce nejdřív texty. A to já jsem nebyl zvyklý. Jak jsem napsal text na nějakou jinou muziku, úplně cizí, co jsem doma našel na CDčku, co mi připadalo náladově podobný, neřekl jsem mu, na co to je, a on na to složil hudbu a říkal, už tam hotový, jsou tam jenom drobný opravy. Tak jsem tam přišel, měl jsem ten text úplně celý přeškrtaný, protože to samozřejmě do té hudby nešlo vůbec. Tam se asi moc nepovedla třeba režie a ty černý triky toho černého divadla, to bylo levný hrozně, to mi přišlo, prostě na to bylo málo peněz asi, nebo já tomu nerozumím. Ono to je i takový tragický příběh a ono to i tragicky vlastně pak všechno skončilo tou smrtí toho Karla, takže myslím, že ty emoce a ta síla toho muzikálu jsou cítit v tom a doufám, že se to ještě někdy tady na jeviště vrátí. Po úspěchu muzikálu Děti ráje v Goya Music Hall vsadili na stejnou kartu i v divadle Broadway. Z největších Davidových hitů dali dohromady muzikálovou parodii Je třeba zabít Davida. I tady ale platí, že když dva dělají totéž, není to totéž.
že třeba Zabij Davida byl spíš takový, jako by to udělal Olda pro mě, jako k mým 50. jako že to měl být spíš takový happeningový oslavný muzikál Michala Davida v crazy pojetí a samozřejmě s nadsázkou. Ne, tak jak páni kritici přišli, že jsem se zbláznil, že jsem o sobě nechal napsat esej, jo. To je prostě nesmysl, že jo. Ale trošku to mělo jít kontra jakoby těm dětem ráje, protože ten sport tam skutečně byl. Já jsem žádný sport nikdy s nikým neměl. To, že se kolega David z mě neznámých důvodů najednou, jak bych to řekl šetrně, vydal cestou, jaksi proti uvedení, no tak víte co, no tak. Pěti lístek nešťastných muzikálů uzavírá nedávno uvedený titul Ať žije rock'n'roll. Jména autorů Petr Janda a Karel Šíp byla pro kdekoho zárukou dobré hudby a vtipných textů. Ani to ale divákům nestačilo. Bylo skvělé, že tam byla po dlouhý době, nebo snad poprvý, na Broadway živá kapela. Evidentně to prostě bavilo i ty zpěváky, i ty herce. Zvukaře to bavilo najednou, který je blízky zprucený, že tam tahá. Napsat smysluplný díl, ono to opravdu není jednoduchý. A ani těm úspěšným se to nepodaří vždycky. Za vším hledej peníze. To moc dobře vědí i čeští muzikáloví producenti. Než se dílo dostane před diváky, předchází tomu hodně a hodně starosti. Tam jsou strašně velký náklady na muzikál pro producenta, ale fakt obrovský. To stojí třeba 15-20 milionů. Výprava, kostýmy, každý má svůj kostým, že jo, dekorace obrovský, uskladnění, elektrika, orchestry, to stojí strašný prachy. V českých poměrech je velmi často producent spojován s jedinou úlohou, s jedinou rolí, a sice s obstaráním peněz. Protože na tom plakátě je napsané moje jméno, to znamená, že jsem to produkoval, to znamená, že tam dávám svůj podpis a svoji firmu osobní, no tak definitivní slovo mám já. Ve všem. Když už máme peníze a titul, přichází na řadu obsazení. A dostanete roli. Pak dostanete noty, text a chodíte 2-3 měsíce. Měsíc chodíte korepetovat a 2 měsíce chodíte na zkoušky. Všechno zadarmo. Pak zkoušíte, teda ještě jako generálky, ty jsou většinou před lidma taky zadarmo. A od premiéry už dostáváte honorář a modlíte se, aby na to chodili lidi. Aby se vám to prostě to zkoušení vlastně vrátilo v tom honoráři, že jo? Nemyslete si, takové muzikálové herectví je pěkná dřina. Hrál jsem Mariuse třeba někdy i 5x po sobě, tak jsem skutečně na konci týdne, v neděli, když jsem přijel z odpoledního představení, tak jsem měl třeba o kilo a půl, o 2 kila míň, protože ani jsem nemusel chodit do fitnessu, protože prostě ta bránice a to všechno, to je jako cvičení. Už jsme si řekli, že v Čechách se spíš než na tituly chodí na jména. Co když si ale nějaká hvězda začne klást podmínky? První věc, která je samozřejmě, o který se jako nemá mluvit, ale mluví se o ní, že hvězdy si houknou, že mají málo solovek, že jo. Prostě, takže se jim připíše se jim ještě jedna písnička v druhé půlce, protože mají jenom v první půlce. Já to bagatelizuju, ale takhle se to děje, že jo. Prostě, tak chcete mě tady, budete to na mě prodávat, tak já si tady chci ale zaspívat. No tak to se stává často, to se stalo jak v Monalíze, tak se to stalo třeba i v Katovi, kdy za mnou ještě přišel Dan Hulka, řekl, že bych tam chtěl mít ještě jednu píseň jaksi předtím, než ho popravěj. Tak jsem o tom přemýšlel a pak jsme našli jaksi východisko dobrý, že jsme vlastně vrátili jednu písničku z prvního dějství, kterou si zaspíval solově, ale předtím to byl vlastně duet. Další samozřejmostí se dnes už stalo hraní muzikálu na takzvaný half playback. To znamená, že v divadle nesedí orchestr, ale hudba je už dopředu natočená. Výjimkou jsou regionální divadla a v Praze pak divadlo Karlín. Když někomu vyprávíte, že se v České republice většina muzikálů hraje na half playback, tak ty lidi vůbec nechápou, kroutějí hlavama, trhají si vlasy a prostě říkají to pak, ale přece není muzikál, tak to je taková věc, na kterou prostě si český divák zvykl. V našich podmínkách, český, když to tak nazvu, si myslím, že ten half playback neuráží. Nedílnou součástí dobrého muzikálu je také dobrá reklama. Na koho má útočit a kdo je vlastně typickým muzikálovým divákem? Takových 90% návštěvníků pražských muzikálů jsou lidi z, nechci říct venkova, ale ne, nejsou to Pražáci, takže na ně to musí být zacílený. Připadá mi, že ty tvůrci jako se snaží o co nejpokleclejší žánr. Čili vyberou třeba
už dávno je tý téma Tři mušketýry, Kleopatru a to, aby každý pitomec pochopil, o čem to je. A pak tam navezou prostě autobusama lidi a jede to. Jezdí prostě na ty představení do toho divadla lidi, kteří třeba za celý svůj život nikdy nebyli v kamenném divadle na nějaký činohře nebo na něčem podobným. Dnes jsme se podívali pod pokličku výroby muzikálů uváděných v České republice. Co jsme ale ještě nezodpověděli je, koho sami celebrity mezi sebou považují za tu největší českou muzikálovou hvězdu. Já si logicky musím vzpomenout na tu jedinou opravdovou muzikálovou hvězdu a to je Lucie Bílá. První mě napadla Monika Abcelenová. Karel Čelnek je pro mě také prostě člověk, který pro český muzikál hodně udělal. Českou muzikálovou hvězdu? Tomáše Trapa. To je úplně výborný. Moniku Absolonovou, protože mi připadá, že spojuje všechny ty prvky, které muzikálový herec musí mít. Pro mě je jednoznačně největší muzikálovou hvězdou v Čechách Tomáš Trapl. A Marián Vojtko například, to je prostě naprostý prototyp výborný, nebo Tomáš Trapl, že jo, který bohužel mají jenom tu smůlu, že nejsou tak známí, nejsou tak slavní, ale jsou to naprosto geniální, výborní prostě herci. Česká muzikálová hvězda Jirka Kornel, Lucka Bílá. Ať už se v budoucnu vypravíte na jakýkoliv muzikál, lety prověřený nebo absolutní novinku, po dnešku víte, v čem spočívá jeho kouzlo a tajemství. Ta síla díla spočívá v tom, že kdo to jednou viděl, tak se na to jde podívat ještě jednou a ještě jednou. A pak to chce vidět ještě v tomto provedení a v tomto obsazení. A není z toho nikdy unaven. Umí to být někdy zvláštní svět, na druhou stranu je to někdy jako krásný svět. Kdyby ty lidi věděli, co se tam děje a co oni nevidějí, kdyby měli tu možnost to vidět zezadu, tak by se náramně bavili.